jsme v Mesíně. Jsme tady takhle v malé uličce. Ještě tady na mě tu. Já jsem myslel, že by byl tebe blíž, jak ve mnou bouchám, ty vole, Tak to jo. Dobrý, tak nic. Hele, a co jsme se naučili dneska? Dneska byl plodnej den, tak co umíme už? Jo. Já umím jenom Andiamo, vole, pojďme. Andiamo. OK. Ale jinak jako nevím. Jinak OK, všechno. Naučili jsme se s platebníma terminálama na autostrádě. Na benzínce umíme už taky. Na benzínce už umíme taky, už jsme jako dobrý v tomhletom. Nejdřív v angličtině, pak jsme to dali v italštině, pozor. Jo, přesně tak. A teď máme krásné ubytování, nějaký fotečky jsem udělal a jdeme do obchodu si koupit nějaký potraviny. A mě chlást. Možná budou v plechu, ale jídlo taky prostě, no. Minimálně rohlík nebo nějaký pečivo, bagetu, něco takového. Nějaký provoz tady. No, tak zase někdy za tebou jde auto. Jak? A takhle to tady vypadá. Vypadá to tady jak v Palermu. Tam jsem taky nikdy nebyl. Ale tak nějak si to jako představuju, že takhle nějak Dali to jsme tam dneska 600, A dneska jsme dali 600 km krásných, nádherných. Dálnice jedou, ty. Dálnice super. Takže zatím. Taky, čau. Čau.